Dobrý den, jsou tady minuty regionu a dnes v nich uvidíte tyto jihočeské zprávy. Vesnice na Českobudějovicku řeší platby za žáky v městských školách. Magické osmičky trhaly rekordy. Rytíři na Hluboké předvádí kaskadérské kousky s ohněm. Obce z Pomalší nesouhlasí s částkou, kterou si budějovická radnice účtuje za dojíždějící žáky. V základní škole Matice Školské, která je po rekonstrukci, se poplatek vyšplhal na 15,5 tisíce za rok. Debata o penězích se přenesla do prázdnin. Střížov má platit 160 tisíc, dalších 200 stojí místní malotřídka. Vesnička s rozpočtem 1,5 milionu na to nemá. Loni pomohl prodej dřeva z polomů, jinak obec nevlastní skoro nic. Budovu obecního úřadu, školu a takový věci, které se nedají prodávat. Vesnice chtěly platit za každou školu stejně. Navržená suma 6 tisíc je prý málo. Protože zprůměrovaně náklady na jednoho žáka neinvestiční ve městě České Budějovice činí částku asi o 2 tisíce korun vyšší, je to pro nás neakceptovatelné. Jednou z možností je nasmlouvat si jinou spádovou školu. Tak to udělali třeba v Římově. No a samozřejmě, pokud jsme se nedomluvili, tak tyto obce hledají možnost k nejbližším školám. My například s městem Velešín. A to od obcí žádné úhrady zatím nechce. Pro Střížov to ovšem není řešení. My nemáme spojení s naší obcem na jinou stranu než do Budějovic. I přes dohady obcí a magistrátu se pro žáky nic nemění. V září nastoupí znovu do své školy. Jitka Bednářová, RTA Českobudějovicko. 8.8. Tohle datum přímo vybízí k tomu, aby člověk udělal životní rozhodnutí. V jižních Čechách si ho za den D zvolilo přes 150 párů. Každá dvojice věří, že osmičky budou zaručeně šťastné. Tento pohled se dnes naskytl oddávajícím v rekordním počtu. Například na Českobudějovické radnici proběhlo 30 obřadů. První začal ráno v 8 hodin a poslední končí ve 20:30 večer. Osmičkové datum zvolili i ti, kteří nestáli před oltářem poprvé. Protože my už jsme starší, máme taky občas sklerózu a takhle je to lehce zapamatovatelný. Kromě tradičně pojatých sňatků byla k vidění třeba i svatba motorkářů. Ti bývají pověrčiví a na sílu osmiček 100% věří. Určitě budeme mít štěstí. Vidím to dobře. Příští rok bude trhat rekordy 9. září. Chcete-li, aby si datum svatby pamatovala i vaše polovička, zamluvte si ho raději už teď. Dana Soudková, RTA, Jižní Čechy. V Českobudějovické ulici U Trojice se buduje na místo provizorního nový kruháč. Zároveň se opraví vodovod, kanalizace a přilehlé chodníky. Náklady činí asi 6,5 milionu. Dopravní situace je v místě poněkud nepřehledná. Stavba potrvá do začátku listopadu. Mezinárodní festival vodních sportů Wave 2008 pokračuje na kanále v Českém Vrbném u Českých Budějovic. Dnes startuje neoficiální světový pohár žáků. O víkendu si každý příchozí může vyzkoušet rafting, plavání v divoké vodě anebo raft rodeo. První fotbalová liga se rozběhla minulý víkend. V nové sezóně poprvé před domácími fanoušky vystoupí českobudějovické Dynamo. Pokusí se napravit drtivou porážku z Teplic. Utkání s Pražskou Bohemkou začíná na E.ON stadionu v neděli v 17 hodin. Zapálené šípy, souboje s ohněm a další atraktivní podívanou nabízí nová ohňová show, kterou můžete vidět v Hluboké nad Vltavou. My vám teď nabídneme malou ukázku. Ohnivá show je novinkou středověkého divadla, které hostuje v Hluboké nad Vltavou. Oheň si myslím fascinuje lidi od nepaměti, oheň nás provází jako lidstvo. K ochutnání je krutý styl středověku a s ním i drsná podívaná. Dobrá, nesedneme ti hlavu. Budeš usmíkán k smrti. Součástí je velmi náročná drezura koní, jde o to vybrat ty nejvhodnější. Získat vlastně ty nejméně bojácné a potom z nich vybírá dál a dál. Zatímco koně se na výkon mezi plameny chystají celé roky, ostatním členům týmu to trvá týdny. Dobrá příprava přitom znamená minimální riziko. V žádném případě nikdy bych neohrozil svoje koně, protože na to je mám příliš rád. A samozřejmě bych neohrozil ani nikoho ze svého týmu. Své umění tady budou středověcí rytíři předvádět do konce prázdnin. Jitka Bednářová, RTA Hluboká nad Vltavou. A touto zprávu se s vámi loučím, mějte se hezky a příště na viděnou.